Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí přátelé. Dnes máme 9. dubna 2021. Já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme několik informací z domova i ze zahraničí a poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Na začátku samozřejmě nesmí chybět úvodník. Jdeme na to. Nevolníku, připrav se. Ústava je cár papíru, který se může beztrestně roztrhat. Ono to nezačalo na Letné. Děje se to tak již delší dobu, ale na Letné se před rokem a půl trhala panem Minářem veřejně a beztrestně. Také si kdo ní, kde kdo kopne, nebo se jí okopávají rohy, což dělají větší kapacity než nějaký nahnědlý minář s pověstí podvodníka. To nectná paní Jourová korumpuje kdekoho, tedy motivuje k fízláctví kdekoho. Nectný Jakub Janda a jeho parta nevzdělaných v uvozovkách vysokoškolsky pro bruselských slídičů, jakoby vypadlých z románu Jaroslava Haška Osudy dobrého vojáka Švejka, šmejdí po internetu, aby našli a zasloužili si mrzkých 30 stříbrných za bonzáctví a lži. Neboť cokoliv řekneš, může být obráceno proti tobě. Ono se samozřejmě nejedná o nějakých 30, ale o miliony, plynoucí na účet evropských hodnot, a to včetně peněz nás všech, tedy ze státního rozpočtu. Zářná kariéra ex-gay pornoherce Jakuba Jandy. Pak tady máme další úspěšnou figuru. Turistku do sídla CIA Langley, pražskou vrchní státní zástupkyni Lenku Bradáčovou, která prohlásila, cituji, nezdílím názor, že verbální trestné činy nejsou pro společnost nebezpečné. Vidím v nich první krok fyzickému násilí. Je potřeba odmítnout verbální extremistické útoky a postihnout je, pokud překročí hranici. Nejsem spokojená, že policie tyto činy málo vyhledává, měla by být daleko aktivnější. Nechávám si předkládat statistiky, když vidím počty a obsah a dívám se na některé komentáře, spokojená nejsem. Měli bychom tyto činy řešit aktivněji. Nesmíme pouze čekat, až takový čin nahlásí poškozený. Čím hnusnější, nespravedlivější a militantnější společnost je, tím horší je i vyjadřování jejich občanů. Celkový úpadek vede do morálního bahna. A zjednat nápravu? Co takhle řešit příčinu a ne následky, jak se tomu děje? Pěkná záminka k utahování šroubů, že? Měření dvojím metrem, každodenní praxe v přímém přenosu, a spravedlnost? O ní si můžeme nechat leda zdát. Jak bude policie řešit například hrubé urážení paní Hany Lipovské televizní smečkou v čele s amerikanofilem Etzlerem? Nadávky nejhrubšího zrna, kdy dotyčný již nevěděl, jak hlouběji sáhnout. Pohodička, začerněné smlouvy, kamaráčovty státu ve státě, tedy v České televizi, je skutečně na profesionální úrovni. Marazmus, který zde vládne, nemá ve světě obdoby. Za bývalé vege, což míním stav nejvyšší pohody bez narušení, přeci stojí za to pár dní spát ve spacáku. Kam se hrabe italská kamora? A ty nevolníku, drž hubu a plať. A plať ještě víc, neboť rezervní fond je zdecimován a pomalu není kam sáhnout a krást. Na co jsou televiznímu divákovi neobjektivní a manipulativní informace? Na co jsou všechny ty kanály, které spíš slouží všem věrným tvůrcům, hercům a ředitelům a tak dále? Vlastní služba lidem, kterou má veřejnoprávní televize naplňovat, selhává.
ale to je ten správný cíl České televize, dělat z lidí nevolníky, kteří jim ještě zatleskají. Vracíme se do 50. let. Opět zavládne doba temna, kdy lidé budou šeptat a ohlížet se, zda je někdo nešpicluje. Zase zavládne všeobecný strach. Jaká pak svoboda slova a názoru? Avšak tentokrát je to přeci správná demokracie, opěvovaná sice bez zářných zítřků, ale zítřky nepotřebujeme. Žijeme dneškem a po nás potopa. Podíváme se do českého rybníka, co se děje ohledně koronaviru. Nový ministr zdravotnictví Petr Arenberger dnes na tiskové konferenci uvedl, že v Česku je brazilská mutace koronaviru, a to na Děčínsku, kde se odkládá o týden rozvolnění, které čeká Čechy od pondělí. Na systém PES zapomeňte, vzkázal v rámci rozvolňování a upozornil na to, že jde nyní o to, zda lidé budou či nebudou nosit respirátory a zda se budou tajně scházet či nikoli. Objasnil, jak se rozvolní pravidla pro venkovní sport, kde si může 20 lidí zahrát od pondělí třeba fotbal. Pondělí se takřka v celém Česku opět otevřou základní školy a také školky pro předškoláky. Od pondělí se také mají otevřít obchody s dětským oblečením či obuví, papírnictví, čistírny, trhy nebo zoologické a botanické zahrady. Výjimku, kde se rozvolňovat nebude, tvoří Ústecký kraj, okres Děčín. V okrese Děčín byly totiž potvrzeny dva případy brazilské mutace, uvedl nový ministr Petr Arenberger na své první páteční tiskovce. Doporučili jsme tamnější hygienické stanici, aby vyhlásili posunutí rozvolňovacích opatření o jeden týden, co se týče školské docházky a otevření obchodů. Epidemiologická situace je tam v tomto okamžiku složitější, varoval Arenberger. Podle něj jde o případy dovezené nákazy ze zahraničí. Dle jeho informací spolu souvisí, ale momentálně nadále probíhá trasování. To je zajímavá informace ze zahraničí. Kdo pak ji asi přivezl, že? Současný celkový stav vývoje je však v Česku podle Arenberga pozitivní. Epidemie v Česku dle aktuálních čísel skutečně zpomaluje. Ve čtvrtek přibylo 5245 potvrzených případů covidu. Je to nejméně v pracovní den od 14. prosince. Za tento týden zatím v Česku přibylo 19 289 nakažených. Minulý týden to za stejnou dobu bylo více než 29 000 případů. Velký rozdíl ale zkresluje pondělí, které bylo minulý týden standardně pracovní, zatímco tento týden byly Velikonoce. Epidemiologická situace se pomalu zlepšuje. Nevidíme však ještě ten efekt z Velikonoc, který nám s těmi čísly může pořád ještě trochu zamíchat. Ale klesající čísla i po obnovení testovací kapacity po svátcích jasně prokazují, že ten pozitivní trend pokračuje. Snižují se všechny ukazatele. Stále ale jsou ještě významně mezikrajové a meziregionální rozdíly, upozornil. Většina regionů však hlásí klesající počet hospitalizovaných, vyzdvihl ministr. O rozvolnění promluvil Arenberger již ve středu po svém uvedení do funkce. Rozvolňování musíme dělat velmi obezřetně, abychom si nezhoršili ten trend, který je velmi příznivý, upozornil. A v pátek prozradil, čím se bude řídit rozvolnění nyní. Máme zapomenout na psa, vzkázal nový ministr s narážkou na tabulku protiepidemického systému PES, kterou představoval loni jeho předchůdce Jan Blatný. Bohužel teda ještě stále rádi využíváme toho, že restaurační zařízení jsou zavřená. Prosím, také zajímavá věta. Přeci jenom bychom rádi počkali na to, až po 14 dnech uvidíme,
jak nám to epidemiologicky zamává s celou situací a potom se zamysleli nad dalším rozvolňováním. Já se tedy také zamýšlím vůbec, co s pana ministra vypadlo. Určitě budeme pokračovat dál, ujistil ministr ohledně rozvolňování. V týdnu do médií unikla pracovní verze systému PES, která však již neplatí. My jsme se rozhodli, že půjdeme trochu jiným směrem, že si uděláme jednotlivá pravidla, v jaké řadě budeme dál pracovat, uvedl. Další rozvolnění tak souvisí i na případných nových mutacích v Česku a na tom, jestli budeme nebo nebudeme nosit roušky, jestli se budeme tajně shromažďovat, tak asi spíš respirátory. Ne, pane ministře, nebo nebudeme se rozvolňovat a podle toho vývoje té situace se budeme postupně posunovat v tomto rozvolnění dál. Takže vážení a milí posluchači, nic moc nás zatím pozitivního nečeká, ale venku mohou sportovat skupiny lidí až do 20 lidí bez využití vnitřních prostor sportovišť, to znamená, nemůžou jít do šatny, nemůžou se jít osprchovat, prostě 20 lidí může pobíhat po hřišti. 20 lidí si může zahrát fotbal, i když bude trochu ošizený o brankáře, dodal ministr. Myslím, že by mohli udělat malou výjimečku, ne? A restaurace jen s PCR testem. Arenberger dostal na tiskovce dotaz na to, zda do restaurací bude možné chodit pouze s negativním PCR testem. Jak zní jeden z návrhů? My o tom intenzivně jednáme. Mně se ten model samozřejmě velmi líbí, protože PCR test je to, co nám opravdu, ale opravdu říká pravdu. Na vysoké procento, poznamenal. Otázkou je, jak to udělat? Upozornil na to, že u PCR testů je delší zpracování v laboratořích. A od 14. dubna se bude testovat 65+. Alespoň jednu dávku už má dneska 1,3 milionu osob. Zásadně zrychlujeme očkování, uvedl na tiskovce nový ministr, který ve středu představil plán, ke kterému má Česko směřovat, a to až 140 tisíc očkovaných denně. Nyní jsme zhruba na polovině. Další zprávy se podíváme na Aljašku. Jediný přeživší kelnerovi nehody vrtulníku David Horvát promluvil. Nehodu nezavinila technická porucha. Jediný přeživší nehody vrtulníku, při které zahynul nejbohatší Čech Petr Kellner, už komunikuje a chce vypovídat. Z toho, jak jsme mluvili s Davidem Horvátem, tak snad mohu jen říci, že nic nenasvědčuje technické poruše, že to byla skutečně souhra nějakých nešťastných náhod, povětrnostních podmínek, přistávacích podmínek, naznačil mezitím mluvčí Kellnerovi finanční skupiny PPF Vladimír Mlynář v rozhovoru pro ČRO s tím, že věc musí posoudit vyšetřovatelé a to chvíli potrvá. Horvátovo jméno mezitím zmizelo z evidence nemocnice, kam byl po nehodě na konci března převezen. To buď znamená, že se zotavil natolik, že byl propuštěn, anebo že požádal o vyškrtnutí ze seznamu z důvodu ochrany svého soukromí, sdělil mluvčí nemocnice Michael Canfield. Z Aljašky se přesuneme k našemu jižnímu sousedovi. Velvyslanec Ruska v Rakousku promluvil o nečistých hrách kolem Sputniku, tedy kolem ruské vakcíny Sputnik V proti COVID-19. Podle jeho slov je smlouva o dodávce vakcíny do Rakouska již skoro připravena. V případě jejího podepsání příští týden by mohly být první dodávky přípravku dodány do konce dubna. Dodávkami jiných vakcín jsou problémy. Jsme ochotni Rakousku pomoci, kolem toho ale probíhají nečisté hry. Jde o zájmy obrovských farmaceutických koncernů. V sázce jsou miliardy a miliardy, řekl Ljubinský v rozhovoru pro rakouské noviny Salzburger Nachrichten.
Vakcína se od samého počátku ukazovala ve špatném světle, pak o ní časopis Lancet zveřejnil kladný závěr. Kolem 60 zemí už používá Sputnik V. Teď se ale říká, že výroba je nedostatečná. Ten lobismus na nás útočí odevšad. Tvrdí se, že Sputnik nelze používat, protože je to ruská vakcína. Lidé to ale vidí jinak. Mimo jiné i v Rakousku. Podle průzkumu veřejného mínění jsou 2/3 lidí ochotny se dát naočkovat touto vakcínou, řekl v závěru Ljubinský. Rakouský kancléř Sebastian Kurz dříve prohlásil, že vystupuje rozhodně za nákup vakcíny Sputnik V od Ruska. Připustil také možnost registrace vakcíny na národní úrovni v případě, pokud se procedura jejího schválení Evropským regulačním úřadem protáhne. Vakcína Sputnik V byla schválena v téměř 60 zemích s celkovým počtem obyvatel přes 1,5 miliardy lidí. Efektivita vakcíny na úrovni 91,6% a byla potvrzena údaji zveřejněnými v předním lékařském časopise Lancet. Ruský fond přímých investic žádá Slovensko, aby vakcínu vrátilo. Ruský fond přímých investic požádal slovenskou vládu, aby vrátila dodávku vakcíny Sputnik V pro její použití v jiných zemích, uvádí se na oficiálním Twitteru vakcíny. Tato žádost je spojena s četnými porušeními smlouvy, vysvětlují vývojáři mimo jiné s prověrkou vakcíny, kterou prováděl slovenský regulační úřad. Bohužel v rozporu s uzavřenou smlouvou provedl slovenský státní ústav pro kontrolu léčiv akt sabotáže zkoušky Sputniku V v laboratoři, která není součástí sítě oficiálních laboratoří pro kontrolu léčiv Evropské unie, nehledě na to, že podobné laboratoře byly přístupné, oznámili vývojáři vakcíny. A ještě tady máme jednu chuťovku. Už přestaňte provokovat. Armáda České republiky se chlubila cvičením u ruských hranic. V komentářích však sklidila kritiku. Zpráva je ze Sputniku. Jednotky bojového uskupení v misi Enhanced Forward Presence v Lotyšsku se účastnili certifikačního cvičení Crystal Arrow. Informovala o tom na své facebookové stránce Česká armáda, která se také zapojila do cvičení. To však vyvolalo smíšenou reakci v komentářích k příspěvku. Na naše minometáky z Přáslavic se spojenci můžou spolehnout. Minomet váží skoro 1/4 tuny. 3 borci ho musí rychle vyložit z auta, přesunout a nabít. 1000 vojáků z 9 zemí trénovalo, jak odvrátit útok, než dorazí posily, uvádí se na stránce armády České republiky na Facebooku. Námětem bylo napadení Lotyšska fiktivním nepřítelem. Lotyšská armáda a partnerské jednotky EFP měly za úkol nepřítele blokovat a získat čas, než další vojáci NATO přijedou na pomoc a poté společně provést protiútok. Součástí bojového uskupení je česká minometná četa, kterou již nyní tvoří příslušníci 72. mechanizovaného praporu z Přáslavic. Naším úkolem bylo zabezpečit palebnou podporu ostatním jednotkám, vysvětlil jeden z Čechů, poručík MK, s tím, že jeho jednotka během výcviku provedla skoro 20 palebných útoků. Jak uvádí web Ministerstva obrany, palebné útoky plní minometná četa z minomety ráže 120 mm. Každá tato zbraň váží 240 kg. 3 vojáci ji musí zvládnout, rychle vyložit, z vozidla přesunout a připravit k palbě. Poté musí minomet znovu uvést do takzvané pochodové polohy a na vozidle přesunout na jiné místo kvůli hrozící palbě nepřátelského dělostřelectva. Uživatelé sociálních sítí se vyjádřili k této akci kriticky. Spojenci, vy jste tu pro občany České republiky, ne pro zájmy spojenců a Bůh ví koho, kdo zrovna platí, napsal jistý Zbyněk. Martin Erlich to komentoval. V tuhle chvíli bychom se měli sebrat a mazat odsud domů, jinak se z našich minimeťáků z Přáslavic stanou v lepším případě agresoři.
V tom horším z nich budou agresoři mrtví. Jenom pro upřesnění, 20-tisícový sbor lidí oblečených do uniform se nedá ani při nejlepší vůli nazvat armádou, vyjádřil se Jan Blaško. Máme tady další příspěvek. Monika Langley nezůstala stranou. A co si takhle udělat nějaké výjezdní zasedání v zámoří a nechřestit cíleně zbraněmi pod nosem, vy víte komu. A samozřejmě ještě další a další příspěvky jsou pod tímto článkem. Zajímalo by mě, zda vojáci nosí respirátory, aby se jim správně politicky přemýšlelo a pracovalo s minomety. Tak by to přeci mělo být. Pořádek je na hlavním místě, že? Vážení posluchači, dostali jsme se do fáze, ve které zazní výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 8.4.2021 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. Rakouský kancléř je připraven kvůli záchraně životů zaregistrovat Sputnik V bez souhlasu EU. Velice doufám, že se nám podaří získat tuto vakcínu a použít ji. USA a Německo skrývali vysoce postaveného nacistu generála SS France Josefa Hubera, píší The New York Times. Podle dokumentů jej americká strana označovala za čestného a důvěryhodného člověka. Bílý dům vybírá kandidáta na zvláštního velvyslance pro rozhovory ohledně zastavení severního proudu 2, informovali o tom v Bílém domě. Státní departmán učinil prohlášení o vztazích s Ruskem. Zástupce státního departmánu byl požádán, aby komentoval prohlášení. Náměstka ruského ministra zahraničí Sergeje Ryabkova. Máme mezi sebou velké spory, ale přejeme si stabilní a předvídatelné vztahy s Moskvou. Raketové útoky, letectvo a drony. Babčenko vyprávěl, jak bude Rusko bojovat s Ukrajinou. Uprchlý ruský novinář Arkady Babčenko komentoval vyostření situace v Donbasu a učinil děsivou prognózu. Tragédie v Luganské republice. Byly zveřejněny podrobnosti smrti a zranění výrostků. Přeživší mladík vyprávěl, jak se to stalo. Došlo k výbuchu neznámého nástražného výbušného zařízení. Velký neúspěch USA, zatímco v Rusku už rozvíjí další generaci nadzvukových zbraní. Spojené státy spackaly testy své první vyvíjené nadzvukové zbraně. Situace se zhoršuje, ukrajinská armáda útočí a chystá se destabilizovat Donbas. Ukrajinská katastrofa. Úřady si vymysleli podlý způsob degradace národa. Po plánovaném předčasném, tedy dubnovém, ukončení základní školní docházky nebude možné pokračovat na střední škole. Roskomnadzor je připraven tvrdě tlačit na zahraniční IT korporace k dodržování ruských zákonů na teritoriu Ruské federace. Přišel o rozum. Kravčuk vyhrožuje, že osobně vezme zbraň a půjde zabíjet Rusy. Vypadá to, že stařeckou demencí trpí nejen současný americký prezident, ale také první prezident nezávislé Ukrajiny. Kravčuk má sbírku zbraní, včetně nacistických. Byla zveřejněna úvaha, proč nyní musí nastat konec míru v Donbasu a k čemu slouží vojenské vyostření v oblasti. Vše ukazuje na strach ze severního proudu 2. Jakov Kedmi odhalil americké plány ohledně Donbasu. Ukrajina se nadále naivně dožaduje vstupu do NATO, ale NATO by do války nešlo proti Rusku, ani kdyby Ukrajina byla jeho členem. Evropské armády na Ukrajinu v žádném případě nevstoupí. Země západu projednaly zintenzivnění vojenské činnosti Ruska nedaleko ukrajinských hranic. USA, Velká Británie, Kanada, Litva a Polsko projednaly předpokládaný další nárůst vojenské aktivity na rusko-ukrajinských hranicích. Válka pokračuje, USA rozšíří sankce proti severnímu proudu 2. Tuto otázku projedná kongres v květnu. V Azovském moři bylo zahájeno další vyhledávání sladké vody. Probíhá průzkum dna Azovského moře, počítá se i s ocelováním mořské vody.
Záblesk zdravého rozumu z Polska, čím hlasitěji a častěji se v tisku hovoří o přesunech ruských vojsk na ukrajinské hranici, tím menší je pravděpodobnost rozhoření velkého konfliktu. Rusko bojuje úplně jinak. Rusko dělá všechno přesně podle plánu. Ukrajina přijde o Donbas, říká generálmajor SBU. Kromě toho NATO bylo už předem obviněno ze zrady a ústupu k Dněpru. Zelenský jede na Donbas úplně zbytečně. Prezidentovi Ukrajiny předpovídají osud sakrální oběti a casus belli, tedy záminku pro válku, je možné vytvořit kdykoliv. U Lvova řidič mikrobusu označil veterána, a to za svini. Sedni si až dozadu, ať se na tebe nemusím koukat. Kyjev trval na schválení prázdného scénáře. Co se dělo na mimořádném zasedání třístranné kontaktní skupiny, Ukrajina nadále pokračuje v imitaci mírotvorné činnosti. Domy nemocných COVID-19 začaly v jednom městě ve Venezuele označovat cedulkami. Obránci lidských práv jsou rozhořčeni a přejí starostovi města pevné zdraví, aby nemusel věšet ceduly i na svůj dům. Polský ministr zahraničí jede mimořádně na Ukrajinu. Ve Varšavě mluví o ohrožení míru na ukrajinských hranicích. Zelenský dorazil na Donbas. Návštěva ukrajinského prezidenta na Kyjevem okupovaném území Republik Donbasu je označována za pracovní návštěvu. Koronavirus v Rusku. Počet zemřelých se přibližuje 102 tisícům. Celkový počet nakažených od začátku epidemie přesáhl 4,6 milionů. Ukrajinská armáda pálí po Doněcké republice. Doněcká armáda zahájila odvetnou palbu. Jednotky Národní policie Doněcké republiky byly donuceny odvetnou palbou potlačit palebnou aktivitu nepřítele. Přímý konflikt s Ruskem bude posledním bojem ukrajinské armády, říká Džabarov. Ukrajina se už dávno změnila ve spotřební materiál pro USA, který je v případě potřeby klidně možné vrhnout pod pásy ruských tanků. Ukrajina uzavírá přístavy a zahajuje vojenské manévry v Černém moři. Byla omezena činnost 6 největších černomořských přístavů Ukrajiny. Ruská vojenská námořní flotila přesouvá své síly k břehům Ukrajiny. Při přípravě přesunu proběhl trénink proplouvání úzkých úseků a průlivů. Lavrov promluvil o hloupé politice USA vedoucí do slepé uličky. Nemůžeme se neustále řídit podle toho, do jaké nálady se vyspí a kterou nohou ráno vstanou. Nové případy úmrtí po vakcinaci preparátem AstraZeneca ve Velké Británii. Věk 3 zemřelých byl nižší než 30 let. V Oděse byl potupen památník obětí z domu odborů z 2. května 2014. Stoupenci fašistické ideologie strhli z podstavců na Kulikově poli věnce a fotografie obětí. Rusko se může postavit na obranu obyvatel Donbasu, říká Dmitrij Kozák. Tisková konference zástupce šéfa prezidentské administrativy proběhla dnes odpoledne v Moskvě. Putin pohovořil telefonicky s Merkelovou o Ukrajině, zatímco Zelenský odjel na Donbas. Na žádost německé strany se rozhovor dotkl i situace kolem Navalného. Merkelová vyslovila určité požadavky kvůli ruským vojskům poblíž ukrajinských hranic. Verze Moskvy a Berlína o tónu telefonického rozhovoru se liší. Zcela tradiční pohostinnost. V Turecku komentovali incident s chybějící židlí pro šéfku Evropské komise. Připomeňme, že včera na Uršulu von der Leyenovou při rozhovorech v Ankaře nezbyla židle.
Zelenský dorazil na nejžavější pozici v Donbasu. Prezident Ukrajiny navštívil pozice na frontě, kde bylo zaregistrováno největší množství případů porušení příměří. Co děláte v biologických laboratořích na Ukrajině? Čína slovy oficiálního zástupce svého ministerstva zahraničí vznesla vůči USA požadavek. Dánský novinář, rozhořčený špínou na ukrajinské železnici, vzal náčiní a na nádraží na nástupišti před svědky vlastnoručně umyl okénko svého kupé. Vyprávěl, že zpočátku se snažil okno očistit pomocí ubrousků, ale špína byla natolik zažraná, že se to nepodařilo. Kličko opět vyplodil myšlenkovou perlu. Obořil se na lidi, kteří kritizují jeho omezující opatření kvůli koronaviru. Tihle lidé klidně zítra zemřou na koronavirus a ještě si pak půjdou stěžovat na příliš přísná opatření. Ukrajinský velvyslanec vyzval Merkelovou, aby zpřetrhala vztahy s Ruskem. Diplomat vyjmenoval opatření, jejichž zavedení by Ukrajině pomohlo. Střídali by se tam jako svatí na pražském Orloji. Zelenský navrhl, aby nejvyšší představitelé Ukrajiny jeden po druhém jezdili na frontu v Donbasu, aby se osobně přesvědčili o tamní situaci. Ve státní dumě se vysmáli manévrům Ukrajiny v Černém moři. Nedávno přišla zpráva, že ukrajinské vojenské námořní síly bez varování zahájily cvičení v Černém moři. OSN potvrdili smrt 4letého chlapečka v Doněcké republice v důsledku výbuchu. Zástupci OSN pobývali v obci Alexandrovskoje, kde chlapec zahynul. V Evropském parlamentu označili plány USA jmenovat splnomocněnce pro zastavení výstavby Severního proudu 2 za nepřípustnou urážku. Toto prohlášení učinil člen Evropského parlamentu za stranu AFD Bernard Cimniok. Rusko požaduje od Slovenska vrácení vakcíny Sputnik V. Ruský fond přímých investic požádal slovenskou vládu, aby vrátila poskytnutou vakcínu. U Zelenského komentovali prohlášení mluvčí ministerstva zahraničí Julie Mendel o ukrajinské verzi ruštiny, myšlenku označili za její soukromý názor. USA si udělali ostudu před celým světem, říká Biden. Za poslední měsíc došlo v USA hned několika případům hromadné střelby. Ve Velké Británii ubodali jednoho z nejbohatších lidí země. Na policii informovali, že pro podezření z vraždy byl zadržen 34-letý muž. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruskaja Vesna. Zároveň to byla i poslední zpráva dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Se s vámi loučíme, přejeme vám příjemný víkend, mějte se moc fajn a těšíme se brzy naslyšenou.